Takže ahoj všichni, v dnešním videu vám ukážu, jak naučit pejska PWL hop. Budeme potřebovat klasické cihly, nebo stačí cihla, podle toho, jak máte velkého pejska. A teď začnete na té prostě nejnižší úrovni, budete potřebovat palmosky a můžete začít. Pejska navádíte jakoby po překážkách, aby to jakoby přešel. A Bartík to už jako umí, ale teďka vám takhle ukazuju. Prostě ho navádíte a třeba je taky cesta, že mu hodíte pamlsek a řekněte mu volno. Podle mě tady to není naučený trik, že si stoupnete před něj a říkáte vlastně volno. Takhle to bude stejně vypadat, akorát, že si vezmete hračku, abyste měli větší motivaci a už zkusíte zvýšit překážku a řeknete prostě hop. Hlavně nedělejte to, že si přes pejska stoupnete a voláte ho slovem ke mně nebo nějak tak, protože třeba když chcete s tím psem pak pokračovat a dělat agility, tak nemůžete tomu psovi takhle radit. Děkuji, že jste koukali a ahoj! Jo a ještě taková menší vsuvečka. Potřebujete dynamiku k tomu, protože pes má pak větší radost s váma skákat a jde toho víc naplno.